Krásný podzimní den, milí diváci. Vítejte u nejvýznamnějších konstelací na říjen roku 2021. Richard Stříbrný, pro mě jeden z nejlepších astrologů, vůbec nejlepší astrolog v Čechách a na Slovensku. Děkuji za chválu. Ty jsi pohodová levice, tvé blízkosti je mi vždycky dobře a směju se. Takže se i těším, že tentokrát budu mít pro diváky této bohulibé televize dobré zprávy, že nás čekají v říjnu pro nás v republice i ve světě docela lepší astrologické časy. Já tě musím pochválit za tvoji letní předpověď, protože ono se opravdu všechno vyplnilo v září. Jsme na tebe tak vzpomínali, jak jsi předpověděl, že bude konečně úleva, že bude krásně sluníčko, teplo, relativně sucho. Hele, s úderem 1. září se všechno změnilo, vyšlo sluníčko, přestalo pršet, bylo teplo, sucho. Tolikrát jsem se na tebe vzpomínala, jak ti to vychází. Ale tak to víš, to jsou hrubé odhady, já nemůžu konkurovat nějakým meteorologům, ale ty konstelace, když se zharmonizují, a ekliptiku postupují ty konstelace pohodové, tak i to klima ve společnosti v přírodě bývá lepší, což platí bezesporu i pro říjen. A můžu říci, že by mohlo klidně přijít prodloužené babí léto. I v tom říjnu. Jsem se rádi. Protože bude hned první polovině října postupovat ekliptikou Slunce s Lunou, Merkurem, Marsem, váhama. Na začátku 6. října bude nov Slunce v konjunkci s Lunou, ale poblíž bude i Merkur a Mars ve váhách. Čili váhy, to je znamení 7., které vyrovnává impulzy, které svět dává. Takže to opravdu tohle váhovské seskupení přeje tomu, aby se rozáděni jedinci z nepřátelné státy usmířili, aby si podali ruku, objali se, odpustili si, uzavřeli nějaké nové dohody, podepsali významné smlouvy. Je to i ideální čas pro zahajování nových projektů, jak materiálních, tak duchovních. Mm-hmm. Čili říjen takzvaně pohodový, stejně tak jako září? Říjen celkově vzato je stejně pohodové jako v září, akorát ke konci října, to teď předběhnu, mezi 28. a 30. říjnem se přiženou astrologická mračna, to už bude Slunce ve Štíru, v kvadrátu na Saturna ve Vodnáři, tam to může být trochu komplikovanější. A když se podívám na to podrobněji, takže pro svět ty mundánní konstelace 3. 4. října Merkur je v trigonu s Jupiterem, obchody by se měly hýbat, na burzách v prvních dvou dekádách října by měla panovat takzvaná býčí nálada, kdy lidé budou kupovat plní optimismu a nějak ve světě bude panovat klid před tou listopadovou bouří. Já nebudu strašit, samozřejmě překonali jsme konstelace i jiné, než přijdou v listopadu, ale teď, přátelé, si to užijte. Je to ideální čas pro uzavírání svazku manželských, pro zahájení nových projektů. A speciálně vynikající dny jsou v tom říjnu 3., 4. říjen, je Merkur v trigonu s Jupiterem, lidi budou přátelsky uvolněně komunikovat. No a pak přichází pro svět naprosto pohodové dny 8. a 9. října, ale pro Českou republiku budou parlamentní volby. A i když celkově na planetě by měla panovat pohodová přátelská nálada, tak tahle trojkonjunkce, která bude přesná v době vole, bohužel k ní dojde zhruba v polovině váh, v přesném kvadrátu na Jupitera republiky, který je v polovině raka. Takže nejenom stav tuku na českých bocích bude stoupat, protože Jupiter je pan tuku, takže lidi stresování asi těma volbama si budou dopřávat luxusních jídel a tučných jupiterovských. Takže to můžeme svést na Jupitera, jo? To můžeme svést na Jupitera, sám na mém těle vidět, že Jupiterovy svody moc nezvládám. Mám Slunce bohužel v opozici s Jupiterem, takže žádná sláva. Ale tady opravdu ta různá pokušení, že lidi budou mít relativně dost peněz, tak užívat si radovánek.
Dále bude panovat samozřejmě to volební napětí. Ale řekl bych, že různí extrémisté nedostanou tolik prostoru, protože po celou dobu vole, po těch 24 hodin, mezi 14. hodinou 8. října, kdy se otevřou volební místnosti a kdy se uzavřou ve 14 hodin o den později, 9. Mm-hmm. října, tak po celou dobu bude procházet Luna, a Luna v té mundání astrologie lid, konzervativním a opatrným znamením štíra. Čili lidé budou, a štír to je spíš věrné znamení, které když někomu chová city, tak to nemění a nerozhoduje se na poslední chvíli. Takže je pravděpodobné, že voliči zůstanou u těch, které opravdu mají rádi, ke kterým mají emoční pouto. Ale celkově to Slunce, konjunkce Merkur, Mars ve vahách naznačuje, že ta volební účast by mohla být vysoká, že lidé budou mít zájem o dění ve společnosti. Ale díky tomu kvadrátu na Jupitera je tu dost zvýšená pravděpodobnost, že ti neúspěšnější napadnou výsledky voleb u soudu a přijdou volební, povolební tahnice a soudní komplikace. Jako každý volby. Jako u každých voleb, ano. A tentokrát je obzvlášť markantní. A samozřejmě diváky televize Cesty k sobě by určitě zajímalo, jak ty volby dopadnou, ale musím kriticky i směrem k astrologii říci, že my opravdu nemáme v rukou nástroj k rozpoznání přesného průběhu budoucích dějů. Já bych si to troufal přesněji říci, kdybych znal horoskopy všech volebních lídrů, co znamená i s časem a s místem narození. Hmm. A protože neznám čas narození ani u jednoho z nich, tak jsem si to ale sám pro sebe zatím zprůměroval a vychází mi odhad hrubý, že tak 50-50 na tom bude Andrej Babiš s hnutím ANO a ta koalice spolu, že budou mít plus minus nějaká podobná procenta. A relativně ti volební lídři té koalice spolu, pan Fiala, paní Pekarová i pan Jurečka, mají v průběhu těch voleb relativně slušné konstelace, pan Babiš průměrné, ti ostatní taková sláva být nemusí. A když teď zapojím svůj zdravý selský rozum a nezahrnu astrologii, tak je pravděpodobné, že náš prezident, pan Miloš Zeman, dá přednost nejsilnější straně, ne koalici, konec konců, jak vyhlašoval. Takže Andrej Babiš pravděpodobně dostane šanci k sestavení nové vlády. A kdybych já byl na jeho místě, tak bych se pokusil dohodnout s hnutím Přísaha, protože pan Šlachta je relativně zajímavý chlapík, rak pravděpodobně za ascendentem ve Vodnáři, protože by 50-letý rak byl bez dětí, bez manželky, to je anomálie. Takže to může být opravdu vodnářský typ, který má nadhled a umí se řídit kredem, padni komu padni. Takže s tím bych se dal dohromady a potom třeba bych to nabít panu Fialovi z ODSky nebo panu Okamurovi a myslím si, že i sociální demokrati by mohli projít tím volebním sítem, těmi 5%, takže se bude potom složitě vyjednávat. A podle mého odhadu, když se dívám na ty konstelace specifické už pro Českou republiku, kde by mohlo dojít k nějakým vyhlášením té nové koalice, tak když budu hodně optimistický, tak mezi 19. a 21. říjnem 2021 Slunce dostihne na své poutě ekliptikou Venuši v horoskopu republiky ve vahách, čili tam bych si přál já, kdybych tu byl nějakým prezidentem nebo tyranem osvíceným, tak bych hnal ty strany, ať toho dne to uzavřou tu koalici, když je Slunce na Venuši republiky v těch míromilovných vahách. Takže tam bych si přál, aby ta koalice byla uzavřená. Když to nestihnou, pak ještě 24. až 26. října jsou příznivé konstelace pro podpis té koaliční smlouvy. Nevhodné by to bylo mezi tím 28.
30. říjnem. A když teď přejdu do toho listopadu, který mám teď v duchu, v hlavě, tak ještě do 10. listopadu ještě dostaneme šanci, budou tu působit relativně míromilovné konstelace. Čili jestli to některý z politiků nebo jejich poradců slyší, co teď říkám, tak radím, uzavřete tu dohodu do 10. listopadu včetně, protože pak se přiženou astrologická mračna a když to nebude do 10. listopadu, tak v té druhé, třetí dekádě listopadové přichází astrální fičák a tam už ta dohoda bude opravdu těžko realizovatelná. A mohlo by to dojít z porcení toho úsilí, dali vyhlášení nových voleb. Jestli jsem správně pochopila, tak astrologie říká, že se nebude konat žádná revoluce ve volbách, že to bude spíš konzervativnějšího typu. Tak jako... Já si myslím, že ano, protože ta Luna je v tom pevném štíru. A jak jsem říkal, lidé s Lunou ve štíru, když někoho mají rádi, tak to je pevně, důstojně nedávají ty city tak najevo. Takže i když třeba můžou teď nadávat na ty volební lídry, tak ve skutečnosti k ním mají nějaké skryté štírovské citové pouto, takže zvolí toho, koho podvědomě mají rádi. Mm-hmm. Jo. A ty váhy, ty přejí nějakému rozumnému, vyváženému volení. Jo, takže myslím si, že ty volby se konají, kdyby to bylo kdekoliv jinde než u nás, tak bych řekl, že musel radit astrolog tomu, kdo vyhlásil ten termín voleb. Ale u nás bohužel, jak říkám, té trojkonjunkci krásné je ta trojkonjunkce je v kvadratuře na Jupitera republiky, takže už to taková sláva není. Ale přesto prostě je to Jupiter, nemělo by dojít k nějakým děsivým dějům a můj odhad je, že se to nějak nakonec jakž takž porovná, že přijde rozumná vláda. Ríšo, ještě v rámci voleb jsme nějak vynechali Piráty, i když ano, to ano. Teď je relativně silná strana. Ano, je to relativně silná strana mezi mými blízkými, mnoho fandí lidí. Jo. Tam je akorát problém, že opravdu pan Bartoš je narozený zrovna, to je taková astrologická záhada, protože on je narozený zrovna 20. března, kdyby byl jako nějak dopoledne, ne, Hitler byl 20. dubna, čiže on je na rozhraní ryb a berana. Kdyby byl odpoledne nebo k večeru, tak je to slunce beran, dopoledne je to ryba. Ale podle mého, jak on se chová, je relativně sociálně citlivý a umělecky založený, podle mého soudu, je to spíš ryba a typoval bych mu ascendent v nějakém štíru, protože dokáže být pevnější a tvrdší. Takže ten má spíš průměrnější konstelace, žádná sláva podle mého odhadu mu hvězdy až tolik nepřidají na tom, aby nějak extrémně vyniknul. Pan Rakušan jako druhý z těch lídrů té koalice má taky průměrné konstelace. Chytrý, schopný blíženec, jo, ale prostě podle mého odhadu spíš to vypadá, že budou prsa na prsa, ano, s tou koalicí spolu. A že pravděpodobně prezident Zeman pověří pana Babiše, který se bude dál domlouvat. A podle mého soudu ty menší strany mu půjdou vstříc. Ale uvidíme. Jako, Máme se překvapit, viď? Kdybych měl já radit panu Babišovi, ať se pokusí to u tu koalici uzavřít co nejdřív ještě do toho 26. října nebo potom v první dekádě listopadu. A chci ještě podotknout sám o sebe, aby to nevypadalo, že jsem nějaký příznivec toho či onoho hnutí nebo politických stran. Já jsem volič, přiznám to, mírně pravicově od středu, jo, a vždycky jsem volil mírně pravicové strany, ne nějaké extremistické. A osobně si myslím, že i když ti politici nejsou dokonalí, tak když už ta parta zvaná politici se dere o hlas lidu a chce tu společnost řídit, tak vážení přátelé, buďte k ním aspoň po nějakou dobu vlídní a tolerantní. Hlas lidu, hlas boží a demokracie je o tom, že bychom měli respektovat výsledky demokratických voleb,
No, když neobstojí, tak v příštích volbách jim to spočítat. No, ale v každém případě pro mě, jako opravdu hluboce věřícího člověka, který věří v to, že Bůh je všudy přímotomný, všemohoucí a že všichni jsme jeho děti, ať jsme piráti nebo příznivci hnutí ANO nebo toho či onoho hnutí, tak všichni jsme boží děti, jsme něco jako kapky vody zdánlivě oddělené od oceánu. A v našich zeměpisných šířkách naštěstí, milá Alžběto, ať vyhraje kdokoliv, tak já budu spát klidně, protože věřím, že se dohodnou, nedojde k žádným extrémům, a že tu bude panovat mír a pohoda, jako bylo tomu v minulých měsících a letech, jako bude i dále. Že my jsme tu, opakuji, bonmot, který jsem vícekrát slyšel, jsme tu VIP salonek světa, u nás maximálně trochu víc pije lihových nápojů, nic se neutají. Jo. A ten Neptun poškozený tu občas přinese nějaké záplavy nebo infekce, ale jinak máme krásně postavenou Venuši, Jupitera, je to bohem políbená země, ta naše Česká republika. Važme si toho. Ano, a nenechme si to kazit nějakými politiky a jejich výroky. Oni stejně teď vedou ty řeči, aby se dostali k moci, a potom, až budou u moci, teprv pak přijdou jejich zkoušky. A než je začnete kritizovat, tak si uvědomte, zkuste se vžít do jejich rolí a zkuste sami se podívat na sebe, kdybyste byli vystaveni takovýmto tlakům a svodům, jak vy sami byste obstáli. Já jim rozhodně nezávidím. Já jsem osobně poznal na vlastní kůži pár politiků, kteří občas ke mně zavítají na porady ke mně do Nerudovky, ne kvůli politice, ale třeba kvůli svým dětem a nějakým blízkým. A musím říct, že jsou to naprosté většině inteligentní, milí a oduševnělí lidé. Ale když se dostanou dohromady v tom parlamentu, tak musí držet pohromadě, jinak by nic nedokázali. A politika je umění možného, co ti lídři, a co to naslibované volební programy jim umožní, tak podle toho se pak musí nějak řídit. No a sem tam si něco odkloní, sem tam dají nějaké tipy a informace, které by neměly, ale já je soudit nebudu. Jo, můj názor je ten, že vždycky je lepší mír a klid, lepší špatná demokracie než dobrá válka. No. Ano. Jo. A lepší opravdu klid a mír, no. A počkat do příštích voleb, nebo když tak vyvolat předčasné volby, když to je něco extrémního, ale řídit se demokratickými principy. To je můj názor, ale lepší je vždycky se dohodnout, združovat se, než rozdělovat. To je teď řeknu svůj vodnářský idealistický náhled, že si Bůh přeje, abychom všichni jako jeho děti se domluvili, ať jsme piráti, ODSáci, sociální demokrati či komunisté, všichni jsme padů nebo hrdina jedna velká rodina. Jo, takže měli bychom se domluvit a obejmout se, odpustit si a řídit ten systém, který se nazývá Česká republika, ku prospěchu většiny obyvatelstva. Jo. A navíc to máme tak trošku v popisu práce, v této kotlince, že se máme domluvit, že se musíme domluvit. Je to tak, naštěstí, a toho si strašně vážím, tu nemáme takové napětí, jako jsou mezi Židy a Palestince. My s Němci jsme si už to vyříkali, se Slováky jsme se rozešli v míru a máme i rádi a oni nás. Jo, je to pohoda. Vezmem nějaký pás nebo občanský průkaz, potištěný papír český, kterému říkáme české koruny, vyměníme za potištěný papír, kterému říkáme eura nebo dolary, sedneme na nějaké autobusy, vlaky, letadla a můžeme si cestovat v pohodě. Mm-hmm. To je neuvěřitelná výhoda. Už posun jenom v mém životě, kdy za mého mládí to bylo nemožné takhle cestovat. Mm. Takže já těm politikům skládám poklonu, prostě říkám díky, hoši a děvčata, že jste to takhle zvládli, že teď žijeme v míru v Evropské unii a že je tu slušná šance, že ten svět se bude nakonec víc zbližovat, než rozdělovat. Samozřejmě jsou tu party těch politiků propojených s vojenskými komplexy a s bankami, kterým vyhovuje nestabilita, nejistota, tu starší covidem,
tu straší nějakými teroristy a nějakými lumpy, co nám tu chtějí sebrat naše výdobytky. No ale marná sláva jako celek, to lidstvo si myslím je mírumilovné a pohodové. Neměl by se nechat strhnout nějakým válečným dobrodružstvím a porcováním medvěda Evropské unie a světa roztrhávat ty celky na menší a menší. To je můj názor, za kterým si stojím. Ríšo, na konci měsíce vzniká nový horoskop pro Českou republiku na celý rok, viď? Ano, vidíš to, na to bych malem zapomněl, díky za připomenutí, protože my máme narozeniny kalendářní 28. října 1918, já počítám z 11 hodin 13 minut středoevropského času pro Prahu, to je korigovaný desítkama let pozorování horoskop republiky. No a k tomu těm skutečným narozeninám, kdy slunce dostoupí na stejný stupeň obloku o minutu, jako tomu bylo při založení republiky, tady to je čtvrtý stupeň a 11. obloková minuta štíra, no a k tomu dojde ve středu 27. října 10 hodin 37 minut 57 sekund středoevropského času a tenhle horoskop pak bude podbarovat dění po následujících 12 měsíců, zase do 27. října 2022. A jako byl děsivý ten solární horoskop pro rok 2019 až 2020, který předznamenával nástup toho covidu a šílené ekonomické rány, tak tenhle vypadá o level lépe než ten z toho roku 2019. A musím říci, že ascendent, ten je velmi významný nejenom v nativním, ale i v solárním horoskopu, je ve Střelci, stejně tak, jako tomu je v horoskopu republiky, a vychází Venuše. Takže je tu slušný předpoklad, že díky Venuši v harmonii s Jupiterem, Merkurem se nakonec ustálí rozumná vláda, že s pohledem nazpět budeme tenhle rok brát jako rok úspěšný. A to i ekonomicky, byť zprvu to tak nebude vypadat, že v druhém domě, to jsou příjmy toho státu, je obávaný Saturn nejprve ve vodnáři dusící štírovské slunce, takže ten rozjezd té ekonomiky bude spožděn, zpomalen, všechno půjde stuha, tu se budou vymlouvat na nedostatek lidí, materiálu, pomalý pohyb zboží z Číny a tak podobně, ale pak se to podle mého soudu odblokuje a v druhé půli tohohle soláru odhadem někdy od toho února, března, dál do konce října 2022, se dostane k lizu výborný vliv Jupitera, který je v harmonii s tou Venuší, Marsem a Merkurem, takže se to odblokuje a česká ekonomika začne dobře šlapat. Mm-hmm. Jo, a myslím si, že se zvedneme ekonomicky a dokonce je tu podle mého soudu šance, že ten astronomický dluh, do které nás tahle situace tlačí, bude zmenšován. A ta šance je tu velmi, velmi slušná. Mně se líbí to postavení měsíce. Ano, ano. Měsíc, jak říkáme my astrologové, Luna, je extrémně dobře postavená v raku, kde takzvaně vládne, a je přesně harmonické vazbě s Neptunem, který jenže je také v znamení, kde vládne. Čili to dává docela slušnou šanci na to, že lid, to je Luna, bude produchovňován a více věnovat psychologii, meditacím, rozjímáním, že se kultura nadechne zase na umění, že budou koncertní sály plné, kina zase budou navštěvována a lidi budou zase chodit na nějaké duchovní semináře. Čili to, ta šance tu je velmi slušná. Dává to šanci na to, že konečně lidi začnou chápat, že nejsme bezduché biologické stroje, ale že máme duši a že ta duše, byť v těle, které je nakrmené, může si vybrat z 50 druhů jogurtů nebo chlebu, k nějakému velkému štěstí nevede, jo. Že k štěstí vede mír v duši, čisté svědomí, ano. Jo. A pocit, že jsme v náručí Boží a že nejsme nikdy sami.
Čili když tak shrneme, tak nás čeká lepší rok. Čeká nás podle mého soudku lepší rok a dokonce vypadá to, že ta koalice, že tady desátý dům, to je vláda toho státu v následujícím roce, je tu Merkur, který je v tom mírumilovném znamení váh, Mars mírumilovném znamení váh a Slunce ve štíru. Mars je v napětí s Plutonem, Slunce se Saturnem, Merkur s Lunou, takže ta koalice, ta vláda se bude rodit asi stuha, ale myslím si, že když už to bude podepsáno, takže by to mohlo přežít. Ale uvidíme ještě, budu zkoumat konstelace, až příště přijdu, uděláme výhlídku na rok 2022, že to je jenom jeden z příspěvků na ten rok 2022. No to my si tě ještě extra poslechneme. Jasně, mrkneme pak na to. Ano, určitě. Ale rozhodně to vypadá lépe. S tím covidem, to je záležitost Neptuna, ten je tu silný v harmonii s Lunou, takže podle mě ta nemocnost by neměla stoupat, ale to strašení různými epidemiologi a těmi, kterým to vyhovuje lidu, to bude asi pokračovat. Ale podle mého soudu ta síla té infekce bude slábnout. A lidi jsou čím dál víc odolnější proti tomu strašení, si myslím, že už to budou i vypouštět tím druhým uchem, až na pár výjimek. Mně se teda ten horoskop moc líbí na příští rok. Vypadá to slušně. Je tam sice i výzva, ale ten základ je harmonický. Jasně, základ je harmonický, ale zakončím teď ten říjen trochu méně příjemný, aby to nevypadalo jako selanka. Tak 28. až 30. října se vytvoří na ekliptice velký kosmický kříž, kdy bude Slunce ve štíru, v kvadrátu na Lunu ve lvu, v kvadrátu na Saturna ve vodnáři a v opozici na Urana v bíku. Čili zase živly se do sebe zaklesnou a může dojít k zemětřesením, požárům, výbuchům, tsunami, výpadkům sítí. Čili tady bych nedoporučil riskování a cestování. 28. až 30. říjen to není selanka astrologická. Čili silné napětí. Silné napětí mezi živly, takže lidi mohou být trochu vydrážděnější, štírovsky si žahat do slabých míst, ale tak už to je. Kdyby bylo pořád stejně, jenom sama váha, lidé by se smáli, poslouchali hudbu, vrkali si do uška, tak by nebylo tolik pokroku, to je jasné. Ríšo, moc ti děkujeme. Díky za pozvání. Těšíme se na celý říjen a hlavně, co nám přinese nové volby, co nám přinesou nové volby. Jsme na všechno moc zvědaví a měj se krásně a těším se na listopad. Tady se vůbec mám těšit na listopad. Ale to víš, že jo, přežili jsme horší konstelace, přežijeme i tyhle. Tak dobře. Díky za pozvání, Alžběto. Tím jsem naznačila, že listopad bude náročnější, ale zase na druhou stranu i svým způsobem velmi zajímavý. Karmicky výživnější, ano. Řekli my bojovní zrozenci. Měj se krásně, ať se nám daří. Tak díky.